Zůstající použití elektronických systémů v automobilovém průmyslu trvale provází firma Bosch již od roku 1988 a autoservisům dává k dispozici potřebnou diagnostickou techniku a diagnostický software. Bosch byl jedním z prvních výrobců, který otevřel nezávislým autoservisům možnost diagnostiky řídicích jednotek. První diagnostický tester řídicích jednotek s názvem KTS 300 přišel na trh v roce 1988. My se dnes podíváme na jejich druhou variantu, to znamená KTS 100. To znamená, nejprve byla KTS 300 do roku 99 a potom Boscháci vymysleli KTS 100, který bylo možné používat ve spojení s testery emisí a motor testery Bosch. Pak samozřejmě následovali další vývoj KTS 115 a podobně. Takže my si dneska předvedeme KTS 100 na vozidle Škoda Fabia. Takže předvedeme si KTS 100, to znamená, je třeba najít diagnostickou zásuvku, která se nachází pod tímhle tím krytem u pojistek. Je to 16-pinová oběrečková zásuvka, připojíme si mašinku KTS. Pro navázání komunikace je třeba sepnout spínací skřínku do polohy 1. Po zapnutí se nám objeví diagnostika OBD na displeji KTSky. Zde máme 6 tlačítek pro potvrzování, pro návrat, v listování, tak jak u klávesnice nahoru dolů. My se podíváme na základní informace ohledně tohoto systému, to znamená, vidíte tady sami, máme tady nějaké skutečné hodnoty, zalistujeme si dál provozní podmínky, máme tady možnost vyčíst paměť závad, máme tady možnost vymazat paměť závad, máme tady nějaké hodnoty lambda, další bod 6 je hodnoty sporadických kontrolovaných systémů, pod 7 se nám nachází sporadické závady, pod 8 můžeme vyzkoušet akční členy, a pod 9 máme informace o vozidle. Takže nalistujeme si zpátky na 1 a podíváme se, co obnáší 1 skutečné hodnoty. Odmáčkneme tady dvojitou šipkou vpravo a máme tady skutečné hodnoty systému. Tak, máme tady pod 1 počet závad. Tak, podíváme se, odmáčkneme opět F12 a vidíme počet závad nulovej. Jsme samozřejmě v motoru, jo? Načítáme systém motoru. Další tady máme stav MIL, to znamená kontrolka MIL motoru, takzvaný check engine. To znamená, KTS 100 nám rozpozná, pokud to odmáčkneme, jestli ta kontrolka svítí nebo nesvítí. Ono samozřejmě uvidíme na přístrojové desce po nastartování motoru. Pokud nám nezhasne a svítí nám kontrolka MIL nebo check engine, což by znamenalo už nějakou závadu řídící jednotce toho motoru. Takže my to tady máme vypnuté, vrátíme se zpátky. Takže stav kontinuálně kontrolovaných dílčích systémů odmačkneme v 12. Máme tady 3 systémy. Všechny 3 byly přeskoušeny. Tady pokud bychom chtěli použít, co tyhle ty byty, tyhle ty nuličky a jedničky znamenají, museli bychom si vzít škodovácký manuál, ale my se podíváme jenom tady, co to jsme zkoušeli. Vynechávání, rozpoznáno vynechávání, asi zapalování, palivový systém a ostatní komponenty. No, to znamená, tady v těchto těch 3 systémech bylo rozpoznáno vynechávání. Podíváme se další stav sporadicky kontrolovaných dílčích systémů. Opět 4 ze 4 přeskoušeno, zase opět nějaký bitý 0 a 1. Takže katalyzátor zkontrolován, systém odpařování paliva zkontrolován, lambda sonda a vyhřívání lambda sondy. Všechno je v pořádku, všechno je v plusu, takže zkontrolováno. Jdeme dál, stav systému střikování. Regulace ještě nepřipravena, nemáme nastartované vozidlo. Opět nějaký 0 a 1. Vypočítávaná hodnota zatížení. Samozřejmě nulová, protože nemáme nastartovaný motor, máme jenom sepnutou spínačku. Teplota chladicí kapaliny, 30 stupňů. Vozidlo krátce přijelo, jsme v servise
při pokojové teplotě, takže to by tak odpovídalo, takže snímač teploty by měla být v pořádku. Lambda integrátor, samozřejmě řada nechodí, protože nemáme nastartovaný motor, takže to bychom si mohli provést při nastartovaném motoru. Vrátíme se zpátky. Máme tady další možnost tlaksacím potrubí. Zase opět by musel být nastartované vozidlo, otáčky motoru, rychlost, předstih, teplota nasávaného vzduchu, polo- a škrtící klapky, stav systému sekundárního vzduchu, umístění lambda sond, napětí, lambda integrátor, napětí na druhé sondě, máme tady dvě sondy, jednu před katalyzátorem, druhou za katalyzátorem a tak dále. Stav OBD snad ještě můžeme ukázat, certifikován, ujetá vzdálenost s aktivitou mil 0, jo? To znamená, ta kontrolka Czech Engine se ještě tady nerozsvítila. To vozidlo je tuším 2 roky staré, nebyl důvod, nebyla zatím žádná závada v řídící jednotce motoru, proto je ujetá vzdálenost aktivovanou kontrolkou Czech Engine nulová, takže tady se to taky dá takhle krásně projet a v tomhle tom systému máme všecko. Můžeme se vrátit zpátky a podíváme se na provozní podmínky. Takže máme tady zase chybový stav, stav systému stříkování, vypočítaná hodnota zatížení, teplota chladicí kapalny, zase opět lambda, tlaksacím potrubím, otáčky motoru, rychlost vozidla. To znamená, tohle je všechno třeba provádět při provozu vozidla, proto je ta KTS stovka přenosná. Znamená samozřejmě, je třeba mít spolujezdce, jeden, jak se říká, řídí, druhý vyčítá hodnoty. No, my si tady předvedeme, protože to je stará mašinka, my v dalších videích přejdeme na novější KTSky, supervagy a podobně, takže tady si vlastně jenom podíváme do toho základu, zkusíme si vyčíst paměť závad pod bodem číslo 3, takže zase si nalistujeme směrem dolů, odmačkneme F12, dá se říct, šipkama dvouma doprava, nula závad, vrátíme se zpátky. Pokud bychom nějaké závady tam měli, je třeba je, jak se říká, odstranit, vyměnit popřípadě nějaký ten dílčí člen toho motoru, sondu, snímač teploty motoru, nasávaného vzduchu a podobně a potom znova načíst a vymazat. Vymazává se pod bodem číslo 4, takže tady bychom mohli dát F12, ale nebudeme to provádět, my tam máme 0, takže nebudeme provádět vymazávání. Další bod tady máme F5, to jsou lambda hodnoty. Ten mod není podporován touhletou KTSkou, takže pojedeme dál. Hodnoty sporadických dílčích kontrolovaných systémů. A tady už je třeba opravdu vzít manuál škodovácký, co se pod adresou 01 nachází. Jo? To znamená, tady to vypadá, že nějaké otáčky motoru, ale tohleto si předvádět nebudeme. To už je opravdu velice specifikované věci. Nula závad, sporadické, takže my jsme jednak vyčetli paměť závad motoru, jednak se můžeme podívat ještě i na sporadické závady. Máme tady akční členy, tady takhle KTS není podporovaná, nepodporuje kontrolu akčních členů a snad ještě informace o vozidle. Zase chce to vzít manuál škodovácký a podívat se. Takže my snad se můžeme podívat ještě na závěr. Při nastartování vozidla na nějaké skutečné hodnoty. Tahle ta KTS opravdu jenom sloužila po té 300 jenom opravdu k jednoduchým věcem. Ta technika bošácká a ty věci se vyvíjely dál. Takže máme nastartovaný motor a teplota nasávaného vzduchu máme 17 stupňů, pomaličku by se to zvedalo. To je jenom pro ukázku. Můžeme se podívat na předstih, jak se mění. V závislosti na otáčkách vozidlo má 30 stupňů zhruba motor zahřátý, tak vidíte tady sami, jak se mění předstih. Můžeme se podívat ještě rychlosti. Rychlost samozřejmě bude mít nulovou, protože s vozidlem stojíme. Otáčky motoru, víte sami, jak nám kolísají lehoučce, 800-900, v pořádku. Můžeme se podat tlaksacím potrubím,
Jo, po přidání plynu, jak nám mění, takže snímač tlaku v sacím potrubí je naprosto v pořádku, v pohodě. Podíváme se na teplotu chladicí kapaliny, jdeme tomu 35 stupňů, víte, sami před chvilkou jsme měli 30, 35, 36, takže motor se nám pomaličku zahřívá. Tak, to je na manuále, regulace aktivní, ale takže stav sporadicky kontrolovaných kontinuálně, stav měl, počet závad, celkový stav, tak tady máme to projetý, snad tady ještě lambda integrátor, jak nám plně je funkční lambda, a to jsme tlak jsme brali, otáčky jsme měli, rychlost vozidla nulová, předstih teplota nasávaného vzduchu, polo a škrtící klapky 4,3%, pojďte se přidám plyn, jak se nám mění. Takže v pořádku, stav systému sekundárního vzduchu, chybí, tady není sekundární zhánění, umístění lambda sond, řada jedna, takže tady máme dvě sondy, to jsme si říkali. Ještě se snad podíváme na sondu číslo 1 před katalyzátorem, která má chodit 0,1 až 0,9 V. A vidíte sami tady pod napětím, jak nám krásně chodí 0,1, 0,9 V v tom rozmezí. Takže paráda. Podíváme se na napětí druhé sondy. Ta je umístěna za katalyzátorem a má mít to napětí 0,45. Poměrně jo, ta nám už kontroluje funkčnost katalyzátoru, takže ta nechodí jak ta první sonda 0,1 a 0,9, ta je kontrolní. No a to máme asi ke KTSC všecko, takže opravdu jednoduchý, akční čely nejsou podporovány, sporadické závady jsme měli nulové. Tam jenom ve skutečných hodnotách se můžeme padat na napětí, vyčíst, vymazat paměť závad. Velice jednoduchá diagnostika v prvopočátcích, potom roce 99. Dneska už se málo používá. Opravdu dneska už ty 520, 540 KTSky, ten software přeci jenom už je vyspělejší. Je to taky 13 let, 14 let staré. Děkujeme za pozornost. Vypínáme vozidlo, odpojujeme zásuvku z diagnostické zásuvky. Přikryjeme zpátky kryt na pojistky. Máme hotovo.